A neříkej mi, že točíš taky, vole. To je dobrá, víš. A koho kot používáš? Že budeš opisovat. Ona je veterinářka, já jsem liška. By to mělo klapnout. Nice. Začínáme skvěle. Dneska odlítám na exkurzi do Košic. Natáčet, moderovat. Utří jsem nespal, protože jsem kašlal a není mi vůbec dobře. Lístky mám koupený, takže to nechci úplně ditchnout. Dal jsem si paralén a začínáme. Výborně. No, takže dvě věci, jo. Včera mi došlo, že letíme natáčet dneska a že potřebuji se trošku zestřenout, že už jsem byl prostě extrémně zarostlej. No jenom, že moje oblíbená barberka Krista tak je někde na dovolený a já jsem zašel sem, říkám, jenom trošku zkrátit. Prostě já vždycky řeknu, že to chci jenom trošičku zkrátit a vole, oni mi vyholej hlavu. No ale co jsem vám chtěl ukázat ještě? Dávno jsme točili video 24 hodiny ve trénu jako Max Verstappen a najednou mi napsal Red Bull. Tady mi poslal jeho lišáku, těší nás, že fandíš týmu Red Bull Racing, posíláme výbavu na zbytek sezóny. No, pojďte se, co mi poslali. Tady dva peky Red Bullů, flašku na vodu nádhernou, čepici. Z tohohle jsem úplně hotovej. Malej model Maxe. A dokonce jsme byli ve Spielbergu na Red Bull Ringu a mě posákli u mikinu. Takže to mi udělalo fakt radost. Děkuju. Tyhle, tady jsem v poslední době nějak často. Byl na zrče naposled hodinu. Ke 40 jsme byli Košic. Vypelichanej kubík by tady někde měl být. Zbytek Jim Beam týmu. Až tady, to se na to vysrala. A neříkej mi, že točíš taky, vole. Já vloguju, ne, nebogujte, já vloguju. Přísej, těší se na to, že strávíme teďka 4 dny spolu a budeme se každý den bavit, kuvo. Máme pokoj. Máme, ne. Máme? Přísahej. Myslím, že jo. Kámo, nebudeš dělat žádný prasár, nebalíček na to. Ne, nebudu. Ty kurva. Tak jak se těším? Ryanair pilot mě zklamal. Tak s tím jdem. Sám šéf dneska vyzvednu v raketoplán. Čekaj, to zakrajem tamto. Kolik tam je? 90, přesně 90. Počkej, ale já spím tady, kámo. Já spím tady na těch. Na těch obou a já budu spát tamhle na tom sedě. Tam tu chceš, u okna, blíž. Jo, ať vidím ptáky. Perfekt. Teda. Nice. Taky chci vidět. Počkej, pojďme se, co máme tady za dáreček. Ty krávo, zadarmo věci s Jim Beamu, kámo. Jim Beam, jo. Aha. Kámo, to je geniální tak, co oni udělali. Oni nám sem dali tohle, abychom nevyžírali minibar. Ale má asi nepřijde. Kde je? Kde jsou ty chladničky? Hlavně my jsme přišli a oba dva. Do píči, proč jsou tady kabely na zemi? Ale vypadá to tak, jsem žijet, já možná i večer opět. Kubo, kolik je pohlaví? Kolik pohlavků chci dostat? Tak, my jsme si objednali výtah. Objednali, zavolali jsme si výtah. Výtah fakt dělal divný zvuky a nejel. Třeba na 6x jsme to museli. No, pak přijel, dveře se otevíraly. A já už jsem se jednou zase ve výtahu. Nepotřebuju po druhý vůbec. Kuba to hecnul. Je to 8. patro, jsem ve 4. Moc rád si dám takhle kardio. Kurva, doufám, že Kuba je dole celý. No, tady není. A už je venku. Já jsem úplně zase, já jsem neviděl, co dám. Kámo, ale fakt jako... Zdar, ty krávo. Máš tam nášivku v otrce? Nemáš, no, jsi žovno. Zasekl ses nebo ne? Zasekl, se bojíš jenom. Máme první košický fans. Můžeš říct něco zajímavého, nebo to je dobrý. No hele, proč já napíču hlasy, to omluvte, sere mě to strašně, vypadám jak vole mlok. To je hrozně. Takže my jsme tady na večeři s mým nejlepším kámošem a Mariánem. Říkám a Mariánem. Jsme tady na pice a jsou tady všichni, nebo je tady hrozně velká část Jim Beamu, tak vám ukážu, co tady dneska je. Tim Máru, s jeho přítelkyní a kameramankou hádám, je tady Anička, to je naše koordinátorka. Je tady Drobek Janko Král, čau. Jeho žena, The Man Juraj Kružel. Jak to je? Kuželka. Jo, Kuželka. LHF, DHF, z Dalibor, Cicmancí, Jim Beamu. Tady Zbytek, Kamča.
Tady jsou kluci z Brain VR a tamhle zbytek týmu Martin. Jakub. Vepřová hlava. Tak co, jaký bylo jídlo, Kubo? To moc dobrý, ale když si hledově, tak vlastně všechno dobrý. Ale ta si ty namysu jako dezert. Sladká tečka. Máme nový potrat. Takhle. A teď udělej tohle. A platelu, takhle. Tohle a udělej tohle. A co se nevyhodíte? Reálně jste moji vzory, díky moc. A koho kód používáš, teda se přiznáš? Koho kód používáš? Koho? Tvoje mamka 20. No, my máme za sebou konec prvního dne. Bylo to fajn, dali jsme si pizzu, pofelili jsme tam s zbytkem Jim Beam týmu. Chybí nám tady i my. Kdo chybí tobě, Kuba? Tvoje máma. Emotional damn. No, takže tohle je pro dnešek všechno. Teďka zábava začíná, protože jdeme s Kubou na pokoj. Pan Enzo a pan Liska. Enzliska. Tak jeden, dva, cítím se mnohem líp. Je mi hrozně, ty vole, jak jsi spal, Kubo? Kašlá si, vole, co? Ale spal jsem dobře. Hello, you speak Czech? No. Great. To je dobrá, viď? Dá se. Já vám něco řeknu, Kuba spí strašně majestátně prostě, ale extrémně majestátně. Já vám to pak názorně ukážu. S ním dobře, budeš to dubovat asi. Já? Mám mít česky, teda. Jo, aha. My tady máme dneska prohlídku firmy. Tady za námi je veganský protein, tady máme formulář, budeme to hodnotit podle toho, jak to chutná, jak to má konzistenci, a máme to zaevidujou do systému podle toho, jak to my zrecenzujeme, takže budeš opisovat. Cítím jakoby obec. Jo, já cítím tam. Vzhledem k tomu, že se cítím jak kus hovna, tak tady můj nejlepší kamarád Marián mi zařídil u jeho výborný přítelkyně, budoucí manželky a ženy 7 dětí, že mi napíchne tady kapačku. Ona je veterinářka, já jsem liška, takže si myslím, že by to mělo klapnout. Doufám, že tam bude trén, testák. Viď? Jo. Výborný. Tak uvidíme, jestli se to probere. Učí kluky deadlifty. Marián to tady fotí. A tamhle vzadu ještě Janko Král má s holkama kruháč. Já půjdu asi tam, když na to koukám, ten to vypadá líp. Kuba, tady jede bomby. Tady jedou všichni bomby. Já jsem po infuzi. Tady je můj starter pack. Kapesníky, paralen, karta od hotelu, brýle. Skvělý. Jsem si říkal, jestli dám na lepší pocit, tak jako desítky, jenom bicák, tricák si jsem tady našel. Dvakrát jsem to zvedl, polilo mě horko. Jo, já nebyl nemocnej, nepamatuji, výborný. A od 6 tady něco moderuji. To je skvělý, krásně mi to vyšlo. Ale nebudem brečet, užijem si to. To začíná vypadat jak nemocniční vlog. Já si z toho nebudu dělat prdel. Každopádně, my jsme na pokoji zpátky s Kubíkem, jsme si byli tady ve Starbucksu, se stala skvělá věc. Já jsem neměl dobytej Revolut. Přijdu, no, objednám si tam, přijdu a karta zamítnuta. Kuba mi to musel vzít. Táta mě pozval, děkuju. No, každopádně, teď tady máme hodinku, asi chill, za hodinku budeme muset vyrážet zpátky, kde já dneska moderuju nějaký hry, nějaký challenge, což je super s mým hlasem. A infuze mi pomohla, to mám radost. Každopádně teď jdem trošku počilovat, Kuba žere už asi 17. jídlo dneska. Hlavně ty mi vysvětli, kámo, co to bylo ráno s tou snídaní. My jsme tady od 6 hodin rachotil. A já jsem chvíli čekal. A já třeba 15 minut. Jako jestli vstanu? Jo, a ty nic, a já mám hlad.
do piče. No. A tak jsem šel a hodinu a půl jsem tam byl na stěně. Pájel jsem si vajíčka, slaninu, šunku, pečivo, sýr, pomerančový džus, čokoládový mysli, palačinky a mísu jahod a kávu. Dvě kávy. Dobrý. To je na snídaně, to prostě musíš... Prostě toho využiješ. Je to jakože free. Jo, no. No ne jakože, pro nás no, je vlastně to free. Jako, no Jakubo, jak bys se zatím zhodnotil vlastně spolubydlení s Lišákem? Kašlu na to. Je pátek, 10:11 večer a my se loučíme s Kubou. Kuba odjíždí zítra vlakem, já jsem nechtěl jen vlakem, protože ta cesta trvá 10 hodin, jel jsem to 2 měsíce na zpátek a je to strašnej voje. Dáme vám ještě porovnávačku forem, konečně můžete rozhodnout, kdo má lepší formu. Takže je full homo video. To je jak prequel k OnlyFans, vole nějaký. Kdo je větší? Je to divný. Máme tady den 3, nespal jsem do 5, protože jsem kašlal do polštáře, abych nezbudil Kubu. To jsem majestátně spal. Dneska je mi nejhůř, co bylo za posledních 5 let. Když jsem se tady vyzvednul s Skodejnem. Kamaráde, já bych chtěl moc poděkovat, jak se o mě staráš. To pro mě nikdo, kromě mojí mámy, ještě nedělal. Dneska nás čeká natočit ještě video z výroby. Já si vzít ty prášky, aby byl ready třeba za hodinu. Slušnej výlet zatím. Hodně slušnej výlet. Tady jsme. Kde to jsme? Kostolany nad Hornádom. Kostolany nad Tornádom. Kostolany nad Tornádom mají opravdu nejlepší zmrzlinu a dá se platit i kartou. Dal jsem si čokoládu s mangem. Marián si dal višně v čokoládě s kokosem. Tak abych vám trochu popsal situaci, jo. To je vzhledem k tomu, že je mi fakt na hovno, já jsem měl jet za Johnem dneska, tady do Hermanovic na Toplou, na motorky a tak dále, ale prostě úplně se na to necítím, takže si půjdu lehnout. Ale psal jsem to mý koordinátorce z Jim Beamu Aničce, která mi asi tak do 15 minut zařídila. Zase check-in tady, takže jsem se odsud. Dneska check-out 0:11 a říká mi, hele, mně stačí prostě cokoliv tady, protože mi letadlo letí až v neděli, dneska je pátek, kdekoliv, kdy se vyspím, prostě postel. Oni mi tady zase bukli Hilton až do neděle vlastně, takže díky Jim Beamu, tady vidíte, jak se o nás starajte, prostě fakt jako neskutečný, snový, jsem za to vděčný. Je tady wellness, takže já si dám nějaký chill. Těšil jsem se za Johníkem, sere mě to, abych řekl pravdu, ale it is what it is a asi to přežiju tady. Ale tady pizzu vypadá skvěle, hodně skvěle. Od pondělí mám krabičky s novou firmou, s Nutrition Pro. A dostal jsem je skvělý reference, tak uvidíme. Tímhle tím skončíme dnešek, to je pátek, město žije jak svině. Dělal jsem tady pár fotek, je super kot, který je fanoušků, tak jsme v rodném místě Jim Beamu, takže. Každopádně jdu vyčilovat a nažrat se, spát, snad se dneska vyspím, byl jsem hodinu, že v 6 Kuba odjížděl, tam balil věci, žehl bousy, všechno, ale jako snažil jsem, zlatý kluk, potichoučku, ale dneska to chci dohnat, čau. Já jsem se konečně vyspal, spal asi 11 hodin. Úplně mě dráždilo, že jsem si nemohl dát trénink delší dobu, úplně jsem z toho byl špatný, takže jsem tady teďka v džimu. Je to tady docela dobrý, ukážu vám to. Přímě jsem to nečekal, tady máme věž, jako kardiozónu a to seru. A tady činky, takže zalil jsem se jak prase, ale jsem rád, že můžu aspoň trošku potrénovat, takže já jdu trénink. Budeme někam do města chvilečku. Jsme tady na večeři, mě vytáhli tady hodný lidi, kteří se tady o mě starají, protože jinak jsem tady úplně sám. Tohle je Marian, to už znáte. To je jeho brácha, to je ta lepší verze. Sice je mladší, pozdějiš narozený, ale jakoby chytřejší, hezčí, větší, všechno. A mimochodem, Miško designoval produkt, který bude brzy vycházet, jo? Nakupujte. OK, máme 6 hodin 7 minut, těšil jsem se. Že si stíhnu snídaní, ale oni jsou od 7 do 11. Teď se potřebuji stát na letiště, zkusím pulta, když tam je palce, nebo když všechno půjde dobře. A letíme. So, přistáli jsme v Praze, je tady zima, odporně, jedu domů, doufám, že tam
mám auto, mám vždycky nervy. Tak jo guys, tady to skončíme, jsem v Praze. Díky, že jste koukali na tenhle vlog, se vás to baví, dejte vědět. A to je hlavně pro dnešek všechno. Mějte se. Jo, nezapomeňte, odběr, protože spousta lidí tady furt nemá odběr, tam pojďte naházet. Odběry, palečky, všechno. Mějte se, čus, pokud zpět.